Čau, já jsem Denča, alias Zlý hobit a chtěla bych tě stejně jako předminulej, minulej, taky tenhle ten rok pozvat na Fotomejdan, což je obrovská fotografická akce 17.9. na radnici Prahy 12. A budu tam já, plno dalších modelek, mě můžeš potkat konkrétně na Boho Boudoir stage s Lenkou Saničovou. Já se budu moc těšit a měj se krásně, ahoj!